Profesor doktor inženýr Jaromír Scholz, doktor technických věd, jehož památce je věnován tento film, byl vynikajícím vědecko-výzkumným pracovníkem, nezapomenutelnou osobností v historii československého okrasného zahradnictví a krajinářství. Byl rovněž erudovaným odborníkem, schopným organizátorem a uznávaným pedagogem. Významně se zasloužil také o rozvoj zahradnického vysokého školství na tehdejší Vysoké škole zemědělské v Brně. Profesor Scholz byl člověkem obrovsky širokého vědeckého, odborného, ale i společensko-lidského záběru. Byl to člověk, kterého si já osobně sám nesmírně vážím a jsem velice rád, že mohu o něm říct alespoň pár slov, aby zůstal v paměti celého národa. Profesor doktor inženýr Jaromír Scholz, doktor technických věd, akademik bývalé Československé akademie zemědělských věd, se narodil dne 27. března 1905 v Hustopečích u Brna. Pocházel z intelektuální rodiny, jeho otec byl známým advokátem. Od útlého mládí se mu dostávalo potřebného vzdělání kulturního, vědního i jazykového. V Hustopečích se v té době běžně hovořilo česky i německy a protože v jejich rodině působila francouzská guvernantka, osvojil si Scholz i francouzský jazyk. Malý Jaromírek, tedy budoucí profesor Scholz, se narodil v Hustopečích a jeho otec, významný advokát, tam působil. Malý Jaromírek, když byl asi páté v šesté třídě, se začal zajímat o květiny a když se příroda rozvíjela, tak vynechával i školu a pozoroval květiny. Načež učitelé vyzvali jeho otce, aby toto flákání synovi zamezil. Načež jeho otec napsal, že po dobu, kdy budou květiny a rostliny, protože jeho syn má o ně veliký zájem, omlouvá dopředu všechny jeho absence. Po absolvování základní školy v Hustopečích a gymnázia v Brně pokračoval od roku 1923 ve studiu na tehdejší Vysoké škole zemědělské v Brně. Zvolil si tak svoji celoživotní profesi, která tehdy, a dá se říci, že i dnes, přináší radost, ale i řešení mnoha problémů a těžkostí. Hledal především naplnění svých osobních zálib v botanice, biologii i dalších disciplín tvořivějším způsobem, než mu tehdy mohly nabídnout přírodní vědy. Vysokou školu zemědělskou v Brně ukončil v roce 1927 s vyznamenáním. Jako čerstvý absolvent vysoké školy měl vytyčené svoje cíle, ale musel se přizpůsobit tehdejší začínající krizi. Nastoupil na pracoviště zemských výzkumných ústavů zemědělských v Jarohněvicích u Kroměříže. Nebylo to sice místo podle jeho představ, ale i v krátké době působení na tomto pracovišti obohatil své poznatky o poznání krás kroměřížských zahrad, sadů i jedinečné zámecké zahrady v Holešově. Pro Scholze byl zajímavý rovněž i zámecký park v nepříliš vzdálených Zdislavicích. V roce 1928 nastoupil jako asistent na Ústav produkce rostlinné na Vysoké škole zemědělské v Brně a působil zde až do roku 1936. V letech 1929 až 1930 byl na studijní cestě ve Spojených státech amerických. Po návratu pokračoval na Vysoké škole zemědělské ve své asistentské práci a v roce 1935 předložil k obhajobě disertační práci na téma
Příspěvek k poznání posklizňového dozrávání sort pšenice a vlastnosti s ním souvisejících. V listopadu téhož roku byl promován za doktora technických věd. Ačkoliv Scholze práce na ústavu nesmírně zajímala, zůstal věrný estetice, lásce k přírodě, krajině a zahradní architektuře. V roce 1936 nastoupil do tehdejšího státního výzkumného ústavu zahradnického v Průhonicích u Prahy. Na tomto jemu vytouženém pracovišti pracoval až do roku 1947. Podařilo se mu tak do jisté míry naplnit své životní záměry. Spolu s docentem doktorem inženýrem Bohumilem Kavkou zahájil činnost již tehdy proslulého a Pražany oblíbeného areálu přírodně krajinářského průhonického zámeckého parku. Vybudování tohoto parku započal v roce 1885 hrabě Arnošt Emanuel Silva Taruka. V březnu 1941 byl za svoji průkopnickou a vědecko-výzkumnou práci Scholze zvolen mimořádným členem České akademie zemědělské. Do sféry jeho zájmu a šlechtění patřily i rododendrony, pěnišníky. Uvědomoval si, že pro naše domácí podmínky je potřebné zaměřit se na jejich vyšší zimovzdornost. Scholze započal se šlechtěním v roce 1943. Po celé řadě ověřovacích pokusů byly uznány a zaregistrovány 4 odrůdy Scholzova šlechtění. Aurora, Luník, Sputnik a profesor Scholze. Výsadby v Průhonicích, Mariánských Lázních, Žeušicích, Velkých Losinách, ale i na dalších místech Československa prokázal jejich mimořádné kvality. V roce 1946 byl vládními orgány v rámci obnovování mezinárodních vědecko-výzkumných styků vyslán opět do Spojených států amerických, kde se mu naskytla možnost seznámit se s mnoha výzkumnými ústavy a specializovanými pracovišti od Atlantiku až po Pacifik. Jeho dokonalá znalost angličtiny mu umožnila získat mnoho cenných poznatků a také materiálů. Do vlasti mimo jiné přivezl cenné linie kukuřice a cibule kuchyňské pro šlechtění F1 hybridů. Jeho úspěšný pobyt ve Spojených státech amerických, ale také osobní tragédie, úmrtí manželky Mileny v Průhonicích, přispěly k tomu, že přijal pověření Ministerstva zemědělství k převzetí a vedení výzkumně šlechtitelského pracoviště Mendeleum v Lednici. Na základě svých zahraničních zkušeností měl zahájit a dále rozvíjet moderní metody šlechtění, zaměřené na výrobu heterózních F1 hybridů. V roce 1947 se habilitoval na Vysoké škole zemědělské jako soukromý docent pro okrasné zahradnictví a sadovnictví. Současně také začal přednášet tuto disciplínu na nově vytvořeném zahradnicko-vinařském směru na Agronomické fakultě Vysoké školy zemědělské v Brně. V roce 1949 byl Scholze jmenován profesorem sadovnictví a květinářství a v roce 1953 se stal řádným členem akademikem Československé akademie zemědělských věd v Praze. V letech 1950 až 1954 vykonával mimo jiné také funkci rektora Vysoké školy zemědělské v Brně. Scholzův příchod do Lednice měl v první etapě jeho činnosti dvojí přínos. Obnovoval přerušenou výzkumnou a šlechtitelskou práci v Mendeleu. V druhé etapě to byla jeho prozíravá angažovanost za vybudování vysokého zahradnického školství v Lednici. Profesor Scholze, když po druhé světové válce nastoupil do Lednice, a byl pověřen vedením Mendelea, výzkumného vědeckého pracoviště, na kterém předtím působil známý profesor dr. Friml,
snažil se na jeho tradici a úspěšnou práci navázat. Frimmel a Scholz sice nebyli v osobním kontaktu, ale Scholz velice si vážil, respektoval a snažil se pokračovat v této práci a rozvíjet heterozní šlechtění, s kterým Frimmel v Lednici započal již v 30. letech minulého století. Skutečnost, že Scholz si velice vážil Frimla, dokladuje i skutečnost, že při jeho pohřbu na lednickém hřbitově v listopadu 1957 měl závěrečnou rozlučkovou řeč, kde velice pěkně, výstižně vyhodnotil a ocenil životní dílo profesora Frimla v Lednici. K tomu, co zde řekl kolega profesor Lužný, bych chtěl ještě připojit jednu vzpomínku a připomínku k osobnosti profesora Scholze. On velice dobře spolupracoval s paní Millerovou. To byla žena, původem Němka, která měla manžela Žida, unikla Ofous holokaustu a pracovala na školním statku v Lednici a Olomoučanech. Profesor Scholz měl vynikající cit pro kvalitní lidi a tak s ní velice dobře a rychle navázal kontakty a paní Millerová, perenářka evropského formátu v Lednickém parku spolu, tedy v intencích profesora Scholze, zakládala perenové záhony. A shodou okolností paní Millerová byla spolužačkou ženy profesora Frimla, takže jsem měl možnost jejím prostřednictvím se seznámit s dalším velikánem naší vědy, profesorem Frimlem, a protnuli se tu myšlenkové proudy lidí, kteří Lednici neudělali. Ta už byla hotová, nebo téměř hotová, ale rozvinuli do dalších rozměrů, jak ve vědě, tak ve věhlasu. Scholz velkou erudicí započal s obnovou a rekonstrukcí Lednického parku, který po předchozím válečném období jevil známky značného zanedbání. Byl to právě Scholz, kterému se podařilo s kolektivem spolupracovníků Lednický park opět sformovat do neobyčejného půvabu a krásy a vystupňovat tak jeho věhlas nejen doma, ale i za hranicemi. Jeden z jeho počinů, jak už jsem naznačil, byl ten, že se pustil do revitalizace parku. Spočívala v tom, že jsme spolu s ním procházeli těmi nejzanedbanějšími porosty. Já se sekírkou jsem vyznačoval, co mě ukazoval a vysvětloval, proč se to dělá takovým a takovým způsobem. Park pod jeho vedením až do jeho odchodu z Lednice vynuceného se podařilo dát v hrubých rysech dohromady a připadlo mně, abych jako jeho následovník v tom pokračoval. S profesorem Scholzem jsem se seznámil právě v období, kdy jsem do Lednice přišel jako první ze studentů toho ročníku a stal jsem se jeho pomocnou vědeckou silou.
A po poznání, kdo to profesor Scholz je, jsem si ho nesmírně vážil a byl jsem ochoten v jeho šlépějích kráčet a udělat všechno, co vlastně mě naučil. Protože profesor Scholz na škole nás mladé asistenty vychovával, ale vychovával velice účinným způsobem. Ne, že by kontroloval každý náš krok, ale tak, jak ho napadlo, po dvou, třech měsících si každého z nás pozval a zeptal se, co studuješ, na čem výzkumně pracuješ, co učíš. Když jsme mu měli možnost něco rozumného říct, tak to odsouhlasil a dal nám, jak bych řekl, pokoj zase dva, tři měsíce. Ten, kdo na tom byl slabší a neměl mu co kloudného říct, toho si zval častěji a potom třeba už po 14 dnech. Profesor Scholz měl také další rozměr, společenský. Za jeho působení, řeknu to příkladem, bylo třeba mít dobrý vztah vzájemný mezi sebou a se studenty. Takže když tu byly pořádány tradiční zahradnické plesy, které pořádali studenti, před tím plesem si nás svolal a řekl, kdo nepůjde na ples. Je to naše společenská povinnost. A když mu někdo řekl závažné důvody, měl třeba nemocnou ženu, tak to toleroval. Jinak to netoleroval. Tak to na něj vzpomíná jeho bývalý student, pan inženýr Květoslav Horák. Profesor Scholz, pro mě odborník, zahradník, vynikající učitel, ale v prvé řadě lidský a vynikající člověk. Člověk, na kterého se skutečně nedá zapomenout. Poznal jsem ho po dobu svých studií, v době, kdy u nás učil, měl hodnost rektora vysokého učení tohoto. Přesto všecko chvíle s ním byly vždycky jako chvíle se starým dobrým kamarádem. Na něm bylo vidět po dobu přednášky, že ten člověk, když přednášel o celé řadě druhů, nepotřeboval skripta, nepotřeboval nic, na něm snad bylo vidět, že ten člověk tu dřevinu vidí před sebou. Jedna z jeho například aktivit nebo jeho plus, velkého plus bylo, že už v roku 1956 zorganizoval pro nás pro celý ročník víc jak týdenní zájezd do tehdejší NDR, která byla pro nás velkým překvapením a velkou možností vidět kousek světa. Bylo to prakticky jak exkurze po republice, ale projeli jsme od našich hranic přes Drážďany, Quedlinburg, Sangerhausen, Berlín, zase až zpátky k nám a viděli jsme moc. Viděli jsme bohužel taky to, co na filmu možná neuvidíme, že Německo zažilo díky své ideologii to, co jich přivedlo doslova nad propast. Ale i to bylo pro nás velmi cenným poučením. Byl to skutečně počin, který zasloužil následování. A mám na něho vzpomínku, že do své smrti, ten člověk přesto všechno, že byl fyzicky postižený, měl problémy, těžko chodil, špatně viděl, byl
pořád stejný, jak v těch 50, 60 letech. Po nuceném odchodu z lednice byl Scholz povolán do tehdejšího ústavu pro vědeckou soustavu hospodaření v Praze, kde se uplatnil na úseku speciálních rostlin. Od roku 1972, kromě činnosti v Ústavu pro vědeckou soustavu hospodaření, pracoval ještě na částečný úvazek v tehdejším výzkumném a šlechtitelském ústavu okrasných rostlin v Průhonicích, dnes výzkumný ústav Silva Taruka pro krajinu a okrasné zahradnictví. Do důchodu odešel dne 1. května 1979, ale nadále zůstával v kontaktu s odbornou praxí. Profesor doktor inženýr Jaromír Scholz díky svému pedagogickému působení vychoval erudované odborníky. Měl vysoce vědecky fundovaný přístup k výuce, ve které plně uplatňoval své rozsáhlé znalosti a také svoji nevšední lidskou toleranci a příkladný vztah k mladé generaci, budoucí vysokoškolské zahradnické inteligenci. Přednášel nejen zajímavě, ale vedl studenty především k metodám myšlení a rozvíjení vlastních pozitivních názorů. Scholz se tak bezprostředně podílel na výchově prvních poválečných generací zahradnických inženýrů a kandidátů věd. Díky své angažovanosti, vědeckým odborným znalostem a lidským přístupem se stal profesor Scholz přirozenou a všeobecně uznávanou kapacitou, autoritou v čele tehdejšího rozvoje zahradnictví v celé Československé republice. Vedení univerzity po roku 1989 bylo, že profesoru doktoru Scholzovi byla udělena nejvyšší akademická hodnost doktora honoris causa. Byla to jakási malá satisfakce za určité úspěchy, kterého se Scholzovi v letech 70 až 80 ze strany školy dostalo. Lidský život nejsou však jen úspěchy, radosti, ale i nepochopení, nezdary a smutné události. Jak jsme se již zmínili, zemřela v roce 1932 doktoru Scholzovi první manželka Milena. V roce 1942 tragicky zahynul jeho syn Miloš a v roce 1946 zemřela i jeho druhá manželka Růžena. K doplnění jeho rodinného života dodejme, že ve třetím manželství s manželkou Ludmilou v letech 1948 až 1954 se mu narodili 4 doposud žijící děti, dcery Ludmila, Jaromíra, Kateřina a syn Josef. Zaposlouchejme se do vzpomínek jeho dcery. No tak nemohu říct, že bychom pociťovali důležitost jeho osoby. On sám ze sebe nikdy nějakou důležitou osobu nedělal. Spíš vždycky nám ukazoval jeho velký zájem o rostliny a o zahradnickou architekturu. Ale vykládal nám vždycky historky, které se vlastně tohoto jeho zájmu týkali už v jeho dávném rodě. Například jeho dědeček Josef Scholz, který narozen roku 1831, byl určitou dobu profesorem na prvním českém gymnáziu v Brně. Se tam setkal a potom spřátelil s Georgem Mendlem, kterého potom také navštěvoval v augustiniánském klášteře. Takže to byla jedna taková historka, o které jsme věděli, aniž jsme ještě znali slovo genetika, nebo aniž jsme znali nějak moc rostlin. Zrovna tak další historka, tenhle ten jeho dědeček Josef jezdíval na prázdniny se svými syny, mým dědečkem Otmarem a jeho bratrem Lvem, do Čech pod Kosířem, kde se tihle dva malí kluci kamarádili a honili se Silvatarukovými kluky.
Mimo jiné také s Emanuelem, pozdějším zakladatelem Průhonického parku. Jako ohromnou historku tatínek tehdy vykládal, že Šolcovi kluci byli úplně udíveni, jak je to možné, že takováhle hrabata chodí v mnohem víc záplatovaných kalhotech, než byly vidět vůbec kdy v Husopečích na ulici. Velmi byl smutný, že bylo v Husopečích zbořen kostel, který byl prý velmi cenný a vzácný. Aspoň pro svou památku si nakreslil obrázek tady, pohled na Hustopeče z roku 1929. Vždycky ho zajímaly především staré charakteristické stromy. Tak například Semtínská lípa v Českém ráji je jednou z těch, které už dneska nestojí. Tento obrázek je z roku, honem se podívám, 1972. No a tohle to je taky zajímavý obrázek, a sice je to borovice, podle které nebo pod kterou byl nakreslen, teda pod kterou byla napsána pohádka Máje, borovice lesní Pinus Silvestris, umyslivny v Ostrovačicích 1929. Čtu tady vzadu na obrázku, nakreslil tatínek. Nám všem dětem vštěpoval vždycky, aby pro náš život bylo nejpodstatnější chovat se čestně, tak, abychom se mohli podívat všem lidem otevřeně do očí. Není snad hodnějšího místa, než před budovou Mendelovy zemědělské lesnické univerzity v Brně ukončit putování po životních cestách akademika, profesora, doktora Jaromíra Šolce. Zde na této vysoké škole v roce 27 Šolc ukončil svá studia, na této škole začal odborně pracovat a rozvíjet se, na této škole po druhé světové válce se habilitoval jako docent a konečně v roce 49 zde dosáhl také titulu profesora univerzity. Na této škole profesor Šolc v letech 1950 až 54 byl rektorem. To nebyla doba lehká, byla to doba problematická a těžká. Ale dík autoritě, iniciativně a vážnosti profesora Šolce podařilo se různé těžkosti i různé politické výstřelky uklidnit. Zásluhou Šolce právě bylo i to, že se mu podařilo vybudovat vysoké učení zahradnické a přemístit je do Lednice, kde dosáhlo patřičné úrovně a koncepce, která byla dána Šolcem, se dále jako rozvíje. Profesor Šolc zemřel dne 17. října 1996 ve věku 91 let. K poslednímu odpočinku je uložen v rodinné hrobce v Tuchoměřicích u Prahy. Čest jeho památce.